A kdo tam spinká? Spinka. Tam spinká kočička, že? Tady? Tady? Ano? A co je tam za zvířátko, Edy? Kytky, toalet. Aha, kytička tady, kde? Ukáž. No jo, je tam. Mhm. A co je tam ještě? Co je tohle, Edy? Edy? Kuk. Kajto blinkala. Karlíček blinká, tak ho zase utřem, neboj. Dobrý. Tak. Blinkal. A co máme tady? Tak. Mhm. Blinkal. Pojďte. Tak. Šikulka. Dobrý. Tak, už je to dobrý. Tak, dobrý, už je čistý.